Čus lidi, vítejte u dalšího dílu Obrázek kvízu. No a dneska to bude sport, jdeme na to. První je box. Další je golf. Další je cyklistika. Další je volejbal nebo no, je to basketbal. Další je oštěp. Helma. Tenis. Basketbal. Raketa. Fotbal. Lyžování. Hokej. Plachtění. Lyže. To jsou jaký ty běžci. Takže je to maraton. Takže tam to byl maraton. Tady to vidíte ještě. Maraton. Další máme. Takže lidi, je to kriket. Další máme. Skok. Takže lidi, je to skok vysoký. Další máme tenisový míč. Další máme karate. Další máme Takže lidi, je to gymnastika. Další máme brána. Další máme tenisák neboli já nevím, co tady přesně myslí, jo. Takže lidi, je to badminton. Já jsem říkal, že to je co. A tuto je Takže lidi, je to lukostřelba. Další máme krasovou
Bruslení. Další máme lano. Další máme reklamy. To je taková ta klasika. Další máme surfing. Další máme já nevím, jestli to je polo. Je to polo. Další máme hokej. Další máme plavky. Další máme volejbal. Další máme takže lidi, je to... Ježiš, to je těžký. Další máme. Takže lidi, je to... Americký fotbal. Další máme. Takže lidi, je to... Veslování. Další máme házená, nebo volejbal, nebo... Takže lidi, je to netbal. Další máme běh. Další máme... Takže lidi, je to zápas. Další máme... lyžování. Takže poslím bude lyžování. Ne. Lyžov. Lyžař. Lyžař na lyžař, nevím. Takže lidi, je to skoky na lyžích. No jo, vlastně. Tuto je nějaký fotbal. Nebo takže lidi, je to vodní polo. Další máme zápas. Ne. Fotbal. Házená. Další máme skok. S tyčí. Styči. Sty. Ne. Takže lidi, je to skok o tyči. Další máme šerm. Další máme trampolína. Další máme padák. Další máme stolní tenis. Další máme hot, ne. Takže lidi, je to
Skok daleký. Další máme. Balón. Ne. Nevím. Takže lidi, je to Wolf. Další máme. Cyklistická přilba. To bylo na všechny písmena, takže kdybychom si vzali ostatní správná písmena, aby nám to nepomohlo. A další je hokej, nebo ne. Hokej, tenis, florbal. No. Takže lidi, je toho lacrosse. Další máme fotba. Takže co by to mohlo být za fotbal? Takže lidi, je to plážový fotbal. No jo, vlastně to by taky mohlo napadnout. Hot? Ne. Že lidi, je to vrch koulí. Další máme boxovací pytel. Další máme zápas. Nevím. Takže lidi, je to sprint. Další máme. To je nějaký ten dres. Nebo náčelník, košile. Takže lidi, je to polotričko. Další máme. Nevím. Takže lidi, je to basebalová rukavice. Aha, jako basketbalová rukavice. Frezbie. Ne. To je nějaký to frisbee, ale jak se to píše, tak to... Takže jak se to... Jo. Takže lidi, jak se to teda píše? Frisbee. Jasně. A poslední je... Takže lidi, je to kroket. Tak jo, takže pokud se vám tady to video líbilo, nezapomeňte dát like, odběr, sdílení videí. No a těším se u dalšího videa.